Slušnost by byla odevzdat mandát, který získala díky SPD a dát místo náhradníkovi, řekl před pár dny Tomio Okamura. Předpokládám, že v tom tomu nedáváte úplně za pravdu. Nedávám mu za pravdu a hned vysvětlím proč. Mám k tomu, jak tomu mnoho důvodů. Za prvé nedávno, to jistě víte, tak do poslaneckého klubu SPD přišel pan Foldyna z řad ČSSD, takže tam nevšimla jsem si, že by někdo z SPD říkal, aby odevzdal mandát a kandidoval za nás v dalších volbách. To se nestalo. A z minulosti také vím, že například pan místopředseda hnutí Fiala, který byl dříve členem ODS, taky nedal nebo nenabídl svůj mandát, ani pan Okamura, když přecházel vlastně z Úsvitu do SPD. Takže možná na toto mě v dětství vždycky říkali, když on skočí z okna, tak je skočí z okna. Já se ptám na ten váš pohled, protože vy na jednu stranu říkáte, že respektujete pana Okamuru, ano, a na druhou stranu toto teda nerespektujete, a to není důležité, co ostatním. Proč ne vy? Protože když mi to říká člověk, který sám tohle neudělal nikdy, jo, tak to nevidím důvod k tomu, abych já se chovala v tomhle případě jinak. Já ještě přečtu s dovolením jednu citaci a budu se ptát, co na ní říkáte. Teresko, jsi příliš mladá na to, aby si věděla, co skutečně trápí naše občany. Nikdy jsem neměl rád slečínky, které se dostaly do politiky Bůh ví jak, několik teček. Promiň, ale nevěřím ti ani slovo a víš proč, několik teček. Právě kvůli té, řekněme, hezké a oblbující fotce. Promiň, ale na mě to neplatí, jsem zklamán. Napsal na Facebook Lubomír Španěl, což je poslanec za SPD. Jak tomu mám rozumět, tomu, co on, pan Španěl, píše, protože to dodejme, že to je zkušený muž, dokonce by řekl starší pán, se vším úctou. Tak co on tím myslí, že jste se dostala do politiky Bůh ví jak? Tak upřímně, já sama nevím, jak to pan Španěl myslel, ale vůbec netuším. Já jsem byla zvolená, vlastně 2017 jsem kandidovala v parlamentních volbách, předtím, rok předtím v krajských volbách, a vždycky jsem byla zvolená řádnou konferencí. Vlastně v parlamentních volbách jsem byla lídr, takže nikdo nemůže říct, že jsem se tam nějakým způsobem dostala. Zkrátka vždycky to bylo demokraticky zvolené. A když jsem tady ten vzkaz od pana Španěla přečetla, tak jsem si říkala, že je opravdu zarážející, že s těmito kolegy jsem seděla několik let v jedné lavici a teďka si o sobě přečtu tyhle věci. Dřív se ke mně... Tak ono tam není špatné, no, paní poslankyně. Je zajímavé, že mi to pan Španěl ještě nikdy neřekl, jakože, že mám hezkou tvářičku a tady, co tam napsal. Počkejte, teď. Nebo... mě někdo napsal, že mám hezkou tvářičku, tak budu šťastný celý víkend. No, ale jeho, já si myslím, že tyhle ty slova, která použil, tak je v tom cítit nějaká určitá zášť a nějaká... No, já tady cítím ve vzduchu ještě jednu věc, a to možná vy nám vysvětlíte, protože pan Španěl píše také promiň, ale nevěřím ti ani slovo, a víš proč? Já nevím proč. To je, já nevím proč, jako... Já jsem s panem Španělem nikdy neměla žádné rozepře. A oblbující fotce? Co je oblbující fotka? To taky nevím. To byste se musela zeptat asi jeho, protože já nevím, kterou fotku měl na mysli. Jestli tu, kterou jsem tam dala na ten Facebook s tím... Ne, já si říkám, jestli ještě nemáte nějakou oblbující, kterou jsme třeba neviděli. A byste nám ji ráda ukázala. Kdybych ji měla, já vám ji poskytnu. Dobře. No a styď se, pokud to umíš. Ještě jsem četl. Jsou to... věci skoro, jako by byla vyhlášena nějaká válka mezi váma a SPD. Vy jste se nepokusila rozjít se v dobrém? Pokusila, a já do dnešního dne jsem ani nikde nikoho neosočila na tady ty komentáře, co jste třeba přečetla, jsem ani nereagovala, na žádný komentář jsem nereagovala. Řekněme si upřímně, to jsou pořád jenom komentáře na sociálních sítích. Ano, a i vlastně to, co mi třeba přišlo do soukromých zpráv, já na tyhle věci vůbec nereaguju. Já jsem vydala jedno prohlášení na Facebooku. A to je taky všechno, co jsem do dnešního dne ve své podstatě vydala. No a když jsme se tady ptali, nebo mluvili na začátku o tom vašem odchodu, tak vy jste vůbec vlastně nezmínila to, že chcete odcházet kvůli tomu, nebo to, co jste někde měla říct, že delší dobu poznáváte podnikatelskou podstatu hnutí SPD. Co bys neřekla? Ano, no. Tak to řekl někdo za vás a není to vaše? Ne, to jsem tam dala já, a je to myšleno tak, protože
To je právě to, o čem jsem mluvila, ono to s tím úzce souvisí. Já myslím, že ta podnikatelská podstata. No, podnikatelská podstata je, když má někdo podle mého názoru stranu nebo firmu a vede jí jeden člověk nebo dva lidi vedou a nepustí si k sobě někoho jiného, prostě chraň Bůh, aby náhodou nám do toho někdo nezasahoval. No a vedou to jako takový podnik, který, nebo takhle to jsem to vnímala já, podnik, který zkrátka je tam, kde teďka má být, kolem nějaké ty procenta, co nám teďka, nebo co nám dávali vlastně v různých těch agenturách, takže nějaké preference. A není tam žádná snaha o to, aby ta strana zkrátka nabrala prostě voliče, aby ta strana měla mnohem víc procent, abychom mohli jít do vlády. Mně prostě připadá, že to je takový projekt, který se chce držet na téhle hranici, na jaké je dneska a není tam snaha nějak to změnit třeba. Takže ti lidé, kteří se na nás teď dívají, si nepochybně alespoň někteří řeknou, a to jste na to přišla po 3 letech. No, on totiž člověk, když do něčeho vstupuje a něčemu věří, tak spoustu věcí třeba přehlíží, nebo je nevidí, nebo se ty věci ukážou až později. A já jsem opravdu do toho šla jako s tou vírou a to, že jsem chtěla něco změnit, protože jsem mladá, říkala jsem si, že škoda bych seděla doma a dívala se na tu situaci, tak jsem to chtěla zkusit a věřila jsem tomu. No ale jak šel postupně čas, tak jsem zjišťovala, že to není úplně tak, jak jsem si představovala, tak, jak jsem si myslela, že by to bylo, že by to mělo být. No a i přesto, že vlastně jsem se snažila jako nějakým způsobem, nebo snažila jsem se vlastně interpretovat i vlastně pana předsedu, místo předsedu, tak jsem se do dneška nedostala jsem od něj žádnou odezvu.